Ahoj, zdraví vás Trail Hunter. Vítám vás tady na dnešním Trail Hunter Day. Tak nám začal Trail Hunter Day, neboli sraz příznivců projektu Trail Hunter a všech bikerů vůbec, a to na Pekláku. No a já už teď valím nahoru a musím se taky trochu zahřát, jo, protože se tady bude celý den jezdit a bude tady i zajímavý program a já každopádně budu mít takhle při ruce pořád kameru, abych vám ukázal, jak takovejhle první Trail Hunter Day probíhá, protože jak tak tuším, nemusel by být poslední. Tak jdem trošku rozhýbat kosti a prohřát svaly. Beru to tady dolů po modrém místním trailu. Jen tak na zahřátí a na kontrolu, jak moc máme na vlhlé traily po nočním dešti, ale vypadá to dobře. A borci, teď neuděláme kolonu. No a nastal čas na první takovej workshop, který tady máme, bude to Jump Session a už se nám tady schází diváci a tady na těchto lavicích, co tady na Pekláku jsou, si dáme takovou základní průpravu, co se týče skoku. Zdravíme Trail Huntera. Už máte přichystaný tričky? No, no. Ski! V momentě, kdy umím bunnyhop, tak potom už stačí jako pár základních tipů dodržovat, co na tom skoku udělat. A já se vám to pokusím teďka v jednoduchosti říct. Tak dělám ten pohyb, že jdu takhle pán ví dopředu a tím zvedá mi to zadní kolo. Nepřitahuju si to kolo vůbec k sobě, protože ten dopad je pak strašně tvrdý. Tak to jdu taky zkusit a to v patách profíka. Tak je zase chvilku času, tak si užívám ježdění, ale zase u toho nejsem sám a za mnou jede vláček dalších bikerů. No, má to něco do sebe, takhle ježdění ve více lidech. Víc bikerů, víc zábavy, víc radosti. No hezky, mám upřímně radost, že tady je dost nadaných juniorských bikerů. Třeba i přede mnou právě teď je Rekuk, který je fakt šikovný a je jich takových víc tady. Světlo nám jde do toho lesa pěkně, dá se tam hrocovat. Tady už nám teď začíná fotosession. Máme tady profesionálního fotografa Luďka Šmerdu, který s náma teď projede trail a vlastně nám ukáže, jak na něm najít nějaký pěkný fotogenický místa a jak se tam potom vyfotit, aby ta fotka dobře vypadala. Je to vlastně na takovou tu fotku, která by mohla být i pěkná, čistá. Sluníčko tam bude všude prostě rovnoměrný a za B můžete pěkně pracovat i s tím protisvětlem. Ta fotka bude potom mít ty koule, nějaké takové kompozice, třeba ze spodu. Tím je to zajímavější a lepší. Tak zatím se to vyvíjí skvěle. Slunko, dobrá nálada, všude spousta bikerů. Prostě úžasný den. No a kromě samotného ježdění je tady i spousta zajímavých věcí k vidění. No, jsou tady nějaké výstavky, tady třeba Galfr a další příslušenství kola od pilotu. Nebo třeba tady v pláště můžete si vybrat a zkoumat, jak to všecko vypadá. A taky jsou tady kola na půjčování a vidlice na obdivování a i další nějaký bikerský příslušenství. Zkrátka, nemusí se tady jenom jezdit, je tady i na co koukat.
Tak jsme nahoře a teď bude moc začít Enduro Session. Tamhle na černém drtikolu už se nám to tady schází a myslím, že to bude další zajímavý workshop. Jsme tady na Enduro Session, což bude taková malá akce tamhle na černém trailu. Mám tady Vojtu Bláhu. Čau. A mám ho tady proto, protože on v tom enduro je fakt dobrý. Ne, když člověk dojede na poprvé, nemá třeba tu zkušenost, tak se hodně lekne, protože se to najednou rozjede, to prudký, jsou tady ty dropy. A jako co s tím tady vedle toho pařezu? Vlastně tou vnější lineou spíš. Předtím bych varoval je jako hodně brzdit na těch schodech. Tak, jedu. Ale nemám moc velkou rychlost, takže vám to předvedu spíš v té pomalejší. Dobře. Je tam Vojta ještě? Já bych mu dal kameru, ať ti, co tady nejsou, si to potom můžou kouknout na videu. Hecneme ho trochu. Pojď, Vojto, pojď, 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 pojď. Pojď. Jo, ratata. Pojď. A teď si dáme ještě alternativní průjezd od místního borce Marka Bělovského, který to jede, prosím pěkně, na e-bajku. Ještě mi někdo řekněte, že je to pro důchodce. Tak dáme si další ukázkový úsek. Tady hodně rozbitej po kořenech. No, nešlehl jsem sebou na zem, tak to považuji za úspěch. Dobře! Jak to vidíš? Ale tohle je takový ideální úsek, kde si ukázat třeba závodní stopu. Většina lidí to tady objede takhle okolo, že jo? Ale když bereme jako, že tohle je celý trať, tak tady vlastně se dá nadjet a tady si to zkrátíte přes ty skalky, takže při závodě vlastně bych asi volil tady tu stopu. Ještě jsem to teda nejel, ale myslím si, že to bude rychlejší. Ale samozřejmě to tady dneska především o ježdění. Takže si dáváme traily a to vždycky většinou v nějaké takové partě, takže na to dneska nejsem sám. My masňáci se vozíme na lanovce, ale jsou tady i tací, kteří prostě jedou. Nezhoďte mě z toho, volové! Ježišmarja! No, ale tady hrdině, pěkně, makej! Jaký chytnu? Ne? Jinak je to den plný focení, teďka tady mám partu a musíme to tady nějak uspořádat, jo. Kam si mám stoupnout? Tak nám. Tak, prej tady takhle. Tak, se tady jdu zařadit. A teď řekneme sír nebo co? Trail Hunter. Tak a máme tady závěrečný bod programu. Sjedeme si všichni dohromady růžovku, takže kdo se chcete zúčastnit, pojďte sem. A dáme to všichni v jednom dlouhém vláčku a užijeme si to. A jak se vám dnešní Trail Hunter Day líbil? Yeah! Vypadá to, že je to dobrý. Jedem! Pojďte na to, jdem! Uh-huh.
a další bajkeři. Čár! Čau, jedem! A ještě to nekončí. Další a další bajkeři, čau! Nazdar! Nekonečný had. To je fakt dobrý. To je mazec. Mám s tou ohromnou radost. Fakt. To je prostě bomba. Tak takovej byl první Trail Hunter Day. A já věřím, že nebyl poslední, protože mám pocit, že se tahle akce podařila. Mě to osobně teda bavilo hodně a věřím, že i bajkeři si to užili. Byl to fajn den, plné ježdění, ale i zajímavých informací a zábavy. Teď si to tady ještě užíváme do zavíračky a bylo to fajn. Děkuju všem, kdo jste přišli. Moc jsem si to s váma užil a věřím, že se zase někdy někde uvidíme. Tak zatím čau.